Nazdarek lidi, vítejte u druhé epizody ze hry Call of Duty 4. Pojďme tady pokračovat ve hře. Malá rekapitulace pro všechny. Al-Assad v minulém díle popravil prezidenta Al-Fulaniho v téhleté malé středu východní zemi. A problém je, že náš informátor Nikolaj bude za 3 hodiny popraven tady někde v horách na okraji Ruska. Takže naším cílem je ho zachránit. Opět se vžíváme do role Soupa. A společně s kapitánem Pricem a mám pocit, že i Gazem se vypravíme právě Nikolaje zachránit. Máme. Ano, Gaz a kapitán Price. No, tady jsme dostali do ruky M4. Máme na ní tlumič. Weapons free. Enemy down. Máme na ní kolimátor a máme na ní unpack. Neřeknu vám který. Je to taková ta krabička na předpažbí, která slouží na jak zaměřování pomocí laseru. Ano, můžeme se ukázat, když si dáme noční vidění, tak vidíme ten infračervený laser. Tady máme hned Intel. Tady vidíme, jak se ruští tady tihleti vojáci, nebo co to je zač, koukali na tu popravu. Tak a my pokračujeme dál. Tady musíme, myslím, pod tím mostem, jo. Naši kolegové naštěstí na nás čekají. To je výhoda tady těchto těch skryptovaných her. Zároveň teda, co ještě máme, tak máme i granátomet. Takže bychom tam mohli takhle prdnout granát, ale tím bychom se tak trošku jako prozradili. Zatím, když můžeme, tak se... tak máme tady dát nějakou claymoreu. Tak. Akorát teda nedal se mi úplně asi dobře. Protože i Claymora nevybuchla. Já jsem jí měl dát už úplně nahoru. Tak, tady jsme si mohli přehodit na MP5. Ono ty zbraně není problém kdykoliv zahodit na zem tu, co máme, a vzít si tu, co tam leží. A tady je AKčko. Ale já jsem spokojený tady s M4. Potom teda máme ještě druhou zbraň, a to utlumenou pušku M21, která má na sobě tady optiku. Tak, tady jsme se setkali se seržantem Kamarovem. What's the target, Kamarov? We've got an informant to recover. The M21's on the other side of the hill. The rockets have killed hundreds of civilians in the valley below. Not so fast. Remember Beirut? You're with us. I guess I owe you one. Bloody right you do. A tady jsme se teda přidali k nějakým těm... jakože hodným Rusům. Spolu s nima teda jdeme osvobodit toho Nikolaje. Ale ještě tady musíme poskytnout palebnou podporu. Takže si přepneme právě na tady tu odstřelovačku. A jenom tak.
So take out the machine gunners in the window so Kamarov's men can storm the building. My shot. The men will be impressed. Damn! Enemy helicopters! You didn't say there'd be helicopters, Kamarov. I didn't say there wouldn't be any either. We need to cover my men from those helicopter troops. This way. Make it quick, Kamarov. I want that informant. You have nothing to worry about. We'll take out BM-21s. Tady jsme jim poskytli tak trošku podporu. A ještě k tomu tady musíme u nějaké elektrické stanice odříznout posily. Takové větší vzdálenosti mě přece jenom líp střílí tady s puškou. Ale, potvora zrovna zalezla. Takhle jsem tam ten flashbang nechtěl hodit. Tak jsem se tady přepnul právě. Právě na ten granátomet, ale. No, ten se tam takhle krčil za autíčkem. Tamhle jsou naši. Tím pádem tamhle jsou ti špatní. Tuk. No tady máme BVPčko, to puškou úplně nesestřelíme. Naštěstí někdo si tam přinesl RPGčko. Takže to BVPčko vyřešilo. Teda BVPčko má poměrně dobrou konstrukci. Tady ta přední část je spočítána tak, aby RPGčka krásně odkláněla. Taková zajímavost je, že celý ten design BVPčka vymyslela ženská. Jedna sovětská inženýrka. No, tyhle už se dali na útěk. Takže my tady pokračujeme za Kamarovem. Vidíme, že pořád máme ještě 300 nábojů, takže to je pohoda. Takže konečně jsme se dozvěděli, kde teda ten náš informant je. No, informátor. Takže tady můžeme tak krásně se slaňovat a vydat se pro něho. Vidíme týpka se škorpionem, což je česká zbraň. Hostile,
Jau, tohle bolelo. Tohle bolelo, jsem tady koukal na gaze a... Týpek vyběhl do dveří. Tohle taky bolelo, dostat takhle RPGčkem těsně za sebe do zeď, ale naštěstí tady auto heal funguje spolehlivě. Tak teď Gas v tomhletom domě vypnul elektřinu. Takže je tady tma, proto jsme si nasadili právě noční vidění, abychom my viděli a oni nás ne. Tady máme právě Nikolaje. It's him. Nikolai, are you all right? Can you walk? Yes, I can still fine. Thank you for getting me out of here. Takže jste se bral ze země AKčko. We have the package. Meet us at LZ1. Over. Bravo 6, this is Big Bird. We're on our way. Now. Let's go. A padáme, co tady má. OK, jsme tady, můžeme jít. Tak pojďte hoši, letíme pryč. Nikolaj říkal, že... Jo. Tohle je taky příjemný. Mezi těma loadingama se to trošku seká. Nicméně tady jsme se přesunuli opět na střední východ, kde námořní pěchota útočí právě na Al-Asada. Dostáváme se do kůže seržanta Paula Jacksona z prvních Force Recon námořní pěchoty americké armády. Nevím, jestli jsem si všiml správně, ale ten týpek, který jel těsně před náma na tom laně, tak neměl rukavice, což by mu tak trošku jako spálilo ruce. Byť tady ten systém to fast rope je hodně dobrý, ale fakt chce to rukavice.
A pokud jste viděli Black Hawk Down, tak krom toho, že to chce rukavice, chce to mít taky v jednotce trošku schopné lidi, aby potom nepadali z těch vrtulníků přímo na zem. Teď vidíme, jak Vasquez tam dal nálož. Tak a my jdem první. No. Dobře, možná by to chtěl víc mířit, ale... Chtěli sice, ať tam hodím flashbang, ale... Nebylo to potřeba. No, noční vidění nemáme, takže se tam nekoukneme, co je v tom temném rožku. Ani tak pod schodama nevidíme, co je. Tak já se tady ještě trošku rozhlídnu, jestli tady náhodou není Intel. Jasně, že už máme 4 ze 30. Tak a teď máme Al-Asada, jo. Máme se spojit s první skupinou. A poté jít do televizní stanice, ze které Al-Asad vysílá. Ne, zakleknout jsem chtěl, žádné vyskakování si. Tak samozřejmě si ho chce hlídat i boky. Jo, a granáty, to je největší nepřítel v téhleté hře. Takhle, když střílíme do auta, tak ono časem vybouchne. Což není úplně realistické, ale fungovat to aspoň ve hře funguje. Tak tady boj v ulicích je fakt těžký v tom, že člověk si musí krýt více stran, než jenom tak nějak jako před sebou. Hlavně v momentě, když je to takhle trošku frenetičtější akce, tak... už je to poměrně těžké i k tomu něco rozumného říkat. Ale tak na to už jste si asi zvykli. To vypadá relativně v pohodě a čistě. Tak, ok, takže naši můžou se zase přesunout. Tady ještě byli nějací nepřátelé. Tak, já se přebijem. A naši jsou tamhle, takže... Musíme pokračovat. Enemy in the open.
Teď se můžeme jít podívat. Jo, tady vidíme jak... Že tady byli, mohli bychom si tady případně vzít třeba Dragunov nebo Kalašnikov. Hlavně tady máme Intel. On ten Intel je takhle různě jak kdyby... Různě jako porozházený v těch budovách, takže když člověk... To jede tak nějak jako... Vyloženě na rychlost, že to chce proběhnout, tak... Au, tak dostávat to z kulometu, to není úplně to pravý. Naštěstí tady jejich granáty se dají házet zpátky. Zase jak je to reálné nebo nereálné. Potom bychom se mohli tady hádat. A hlavně, jak už jsem říkal, je to skriptovaná akce, takže já pokud se nepohnu, tak se nepohnou ani moji kolegové. Že tam v tom příkopu bychom taky mohli ležet do nekonečna. Umři. No vida, se dalo čekat, že tady bude zase Intel. Už máme 6 ze 30. Vidíme kulomet M2 Browning, což paradoxně je to americký kulomet na nepřátelském jeepu, tam pick-upu teda. Ten tady taky stojí hodně dobře a s nějaký Rambo. Au, tohle byl nepříjemný flashbang, ne, granáty, nemám rád granáty. No tak, umři. Dobře, tamhle máme posily. Tady vidíme, že jo. Ten už je taky mrtvej. OK, teď jsem si krásně naběhl na granát. Super. A teď bych se vystřílel všechno znova. No vida, takhle zákeřně dva za sebou. A hop, granát. Čisto. OK. Vypadá to, že tady už nikdo není. Můžeme pokračovat. K té televizní stanici. Ta je tady. A vzhledem k tomu, že ji máme již obklíčenou, tak teď už nám zbývá jenom do ní proniknout. Zase pomocí nějaké té výbušniny. Šup, Vaskézy, dělej. Tady asi nikam nedostaneme, máme tady prostě jenom jednu přístupovou cestu.
Sorry hoši, sorry, to jsem nechtěl. Nevím teda, jak jste se vám takhle rychle dostali, mohli jste se aspoň postarat o tohohle týpka. Dobře, tady v pohodě. A tady zrovna tuhle pasáž nemá moc rád, protože je tady spousta možností, odkud můžou přijít. Člověk si na to musí dávat hodně pozor. Ježíš, to je tak, když člověk nejdřív střílí a pak přemýšlí. Nemluvím o tom, že když se člověk fakt nepohne, tak ti nepřátelé se tady budou do nekonečna spawnovat, takže já si tady jich můžu naskládat celou hromadu. Takže budeme muset si udělat nějakou takovouhle nabíhací akci. Naštěstí schytal. Jo, tak tady by už nikdo neměl přiběhnout. To je vždycky taková jako největší bolest různých her. Kdy vy třeba takovýma dle dveřma prostě neprojdete, ale nepřátelé si je dokážou otevřít. Vypadá na mariňáka. Výborně, výborně. Tohle by bylo. No a teď je to právě o tom, že jsme museli vystřílet, aby nám tady někdo otevřel dveře. Tak, a vy tady přicházejí naši nějací spojenci. A my jdeme se teda podívat po Al-Asadovi, který by tady někde měl být. Tady vidíme, že můžeme si vzít Dragunova nebo RPGčko. A zase mě tady seržant Bartolucci vytlačoval ze dveří. Zase dveře, kde musíme počkat na zbytek. Tady je to čistý, běž. Dobře, tak se ho zkontroluj sám. Broadcast is recorded. Yeah. Score one for military intelligence. Samozřejmě Al-Asad tady není. Byl to jenom záznam. Command, this is Red Dog. TV station secure. No sign of Al-Asad. The broadcast is recording. Over. Yeah. Big Bird Halitz.
Roger that command. Out. Marines, rally up. Got a new assignment. Get ready to move out. Let's go. Exciting. Tak a další misi za Mariňáky si projedeme příště, protože už je to zase krásný půl hodinky. Takže já dávám escape. Ještě jednou escape, abych vám neprozradil tady úplně začátek. Takže v současnosti jsme zachránili Nikolaje. Podařilo se nám zjistit, že Al-Asad není tam, kde vojenská rozvědka plánovala, nebo kam, kde říkala, že by měl být. A teď další mise bude no, hodně dobrá, nechte se překvapit zase příští týden. Mějte se fajn a nazdar.